Teď je čas přivítat naše vzácné hosty, pány Vladimíra Vojtka staršího a pana Ladislava Svozila. Pánové, vítám vás tady v Foutu Areně v našem studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se na úvod musím zeptat, sledujeme další sérii už 11. mezi Spartou a Vítkovicemi. Na webu Vítkovic jsem četl rozhovor s Janem Vavrečkou, který říkal, že to je kraj razovitý proti těm Pražákům. Berete to i vy takhle? A tak ne, tam rivalita tam je dost velká, byla už historicky a byly krásné playoff zápasy se Spartou, asi jich vzpomínám dost a myslím si, že to je vždycky takový vrchol toho našeho hokeje. Vy jste zažil ten vítkovický titul v roce 1981, tehdy se ještě playoff nehrálo, co chybí Vítkovicím, že nepřidal další titul, přeci jen se pětkrát slavil titul ve Vítkovicích, ale vždycky soupeř. Tak ono je to složitý, já si myslím, že každá doba přináší svoje, kdysi se nemohlo přestupovat, jestli to mužstvo tvořilo dlouhodobějíc. Teď si každý tým může nakoupit, samozřejmě pokud na to finance jsou, nakoupit rozdílový hráče. Já si myslím, že momentálně ani Sparta, ani Vítkovice nemá, proto jsme před kole playoff. Vy pamatujete to finále ve 93. Sparta Vítkovice, pořád vás to asi mrzí, že to tehdy nedopadlo. No samozřejmě, že mrzí, protože tenkrát jsme si dělali takovou nějaké iluze, že bychom mohli vyhrát a na Spartě jsme uhrali 1-1, hralo se na 3 vítězné zápasy, ale bohužel se stalo to, co se stalo, dneska už se to zapomíná, ale my jsme všichni onemocněli, včetně mě, velkýma horečkama, které jak přišli, tak do 2-0 odešli, ale přece jenom ty hráče toho slabilo a oba dva zápasy doma jsme po dvou třetinách vedli a třetí třetinu už jsme nezvládli. Byli tam také dva hráči, kteří nestihli letecký speciál zpátky tehdy. Tuším, že to byl Smeták a Vašíček a vy jste jim normálně uletli, jak to bylo? A jak to bylo v tom penzionu ve středu Klukách? No tak tenkrát ti dva šli na dopingovou kontrolu a prostě nechtěli jsme čekat letadlo odlet, tak jsme jim připravili auto a jeli domů autem. Takže po dohodě s nima jsme odletěli bez nich. Vaše funkce je teď ve Vítkovicích senior konzultant. Můžete přiblížit, jak vypadá vaše náplň práce a netáhne vás to zpátky na střídačku? Tak já začnu druhou, netáhne. Už jsem to měl, zažil dost na té střídačce a spíš teda chodím za těma klukama každý den a bavíme se o tom hokeji, jak jsme hrali, jak se trénuje, jak prostě bude další soupeř vypadat a tak řeknu si určitě svůj názor i třeba na zestavu. Většinou se shodneme, ti kluci jsou rozumní a dělají to dobře a já myslím, že já jim jenom tak jako sem tam nahodím nějakou navnadu a buď se toho chytnou nebo ne, ale to už je na nich. Asi se shodneme, že současné Vítkovice to je Patrik Bartušák. Proslýchá se, píše se, že ve Vítkovicích končí. Jak to bude dál s golmany? Já si myslím, že to je otázka na něj a není to jenom Patrik Bartošák, je to tým a já si myslím, že vyhrává tým, nevyhrává golman, ani útočník, ani obránce, je to prostě tým a pokud to prokážeme, tak věřím, že už vyhrajeme dnes a postoupíme. Těšíte se tedy už, že pokukujete na ocelářské derby? Nepokukujeme, vůbec ne, soustředíme se na každý zápas a tak jak jsem říkal předtím, já věřím, že to zvládneme dnes. Škoda tady toho gólu, co jsme dostali, ale myslím si, že jak jsem viděl kluky, tak dřou a myslím si, že to zvládneme. Vítkovice praktikují ten model, kdy kouč je zároveň také generálním manažerem. Jak se na to díváte? Tak na jedné věci je to výhoda, protože si může vybrat svoje hráče a ví i o finanční stránce věci a za mě to třeba nebylo a spoléhal jsem na manažera nebo na prezidenta. Chtěl byste to tak? Prosím? Chtěl byste to tak? No, já jsem byl zvyklý na tu druhou stránku i v Rusku v podstatě v Jaroslavli to dělal manažer s prezidentem a já jsem dostal hotový kader, ale dostal jsem 35-40 hráčů a z těch jsem si už mohl vybrat, koho jsem chtěl a nikdo mi do té zestavy už nemluvil a mohl jsem si postavit, koho jsem chtěl, takže, ale měl jsem výběr 40 hráčů. Vrátíme se také k vašemu reprezentačnímu angažmá, určitě sledujete také reprezentaci, na tu medaili se čeká strašně dlouho, troufám si tvrdit, že pod vámi ve skupině hrál tým nejlepší, jeden z nejlepších hokejů posledních let. Jak se díváte na současnou reprezentaci, na to, kde je český hokej? No tak já bych řekl, že ještě si chvilku počkáme. Může se stát samozřejmě, že jedno mistrovství nám vyjde, jak vyšlo Švýcarům, Slovákům, Němcům, ale celkově vidím těch 4 týmy před náma, možná i 5 a my jsme někde tam od toho 5. místa, po to 6.
A jenom takový, že nám to všechno vyjde, že nám všechno sedne, vychytá nás brankář, tak můžeme se dostat i na to bodované místo a i na tu medaili. Když se vrátíme k vítkovickému kádru, podle statistik je nejmladší v celé extralize. Dobrý vklad do budoucna, podepsali jste, ale i Vítiska. Jak chcete stavět dál tým, vy jako sportovní ředitel? Tak já si myslím, že Láďa tady řekl všechno, on tu příležitost neměl, já jako trenér jsem nikdy taky příležitost neměl, abych byl generální manažer a tvořil si mužstvo, je to určitá výhoda. Myslím si, že Kuba Petra a Pavel Trnka si vybírají, na co mají, samozřejmě v tom budžetu a dělají to dobře, je plno mladých hráčů a doufejme, že to takhle bude pokračovat a ty hráči budou zase o rok zkušenější a dotáhneme to ještě třeba o krok dál, no tak taková je normální sportovní vývoj a hold, tak to má být. Teď taková trošku věštecká otázka. Vy jste byl u titulu, vy pamatujete úžasné finále 93. Kdy podle vás je reálné, že ve Vítkovicích bude druhý titul v historii? Tak to je těžko říct. Dneska se hodně je to otázka financí, otázka podmínek a Vítkovice nepatří k těm nejbohatším klubům momentálně. Samozřejmě může to všechno změnit. Ta saska na budoucnost, jak si říká, že máme mladý tým, ta dneska moc neplatí, protože ty kluci se ohrajou u nás a když budou dobří, tak zase utečou někam dál. Takže se zase bude budovat nová mužstvo. No, může se vydařit taky ročník. My jsme si letos mysleli, že a myslíme pořád, že bychom mohli něco uhrát. Neříkám, že titul, ale do ty medaily bychom se mohli dostat. Bohužel nám nevyšla ta čtvrtá čtvrtina soutěže, kdy jsme neuhrali zápasy venku, i když jsme měli dobře rozehrané. A to nám trošku chybí do toho, aby jsme byli v té první šestce a myslím si, že pořád je ta šance před to předkolo se tam dostat a pak už je to vabank. Pánové, díky za návštěvu, ať se daří. Děkujeme, pěkný večer. Děkuji.